Začíná magazín Bezpečná Praha a u televizních obrazovek vás vítá Veronika Elhotová. Dobrý den. Na linky Pražského integrovaného záchranného systému volají stovky lidí denně z různých důvodů. Mnohdy jsou volající pod tak vysokým psychickým tlakem, že nedokážou vyhodnotit, jak moc je případ závažný. Dochází tak někdy k situacím, kdy na místo události musí výjíždět záchranné složky zcela zbytečně. Operační a informační centrum hasičů v Pražských Modřanech se v poslední době pravidelně setkává s několika nešvary. Mezi ně patří například hlášení tzv. Domnělých požárů. Ve většině případů jde většinou o méně závažné události, než se na první pohled zdá. Většinou se ukáže, že se jednalo o spálené potraviny, protože pokud někdo spálí potraviny, může to zakouřit celý dům. Lidé potom mají strach, nevědí, co se děje a volají nám, že teda mají zakouřenou chodbu a že nemůžou ven. Dalším podobným typem požáru nebo domnělého požáru je, když nám někdo z ulice zavolá, že se valí dým nebo kouří se z balkónu a my po příjezdu na místo zjistíme, že se jedná například o grilování, nejčastěji v těch letních měsících. Dalším častým problémem je nahlášení události bez toho, aniž by byl ohlašovatel na místě nehody. Operátor se tak dostává do nepříjemné situace, kdy ztrácí cenný čas zjišťováním potřebných informací, které volající neví. Oni třeba míjejí dopravní nehodu nebo míjejí vozidlo, které je někde ve škarpě a nezastaví, neskontrolují, jestli se tam třeba někdo nenachází a jedou dál. Stejně je to z požáry. Vidí požár koše na autobusové nebo tramvajové zastávce, nahlásí, nastoupí na autobus a odjedou z místa události. Někdy je na vině i moderní technologie, která je tak věrohodná, že dokonale oklame lidský zrak a může tak vyvolat paniku kolem jdoucích. Nejčastěji se jedná o reklamní billboardy. Bohužel jsou až moc věrohodné, takže pak máme reklamu na nějaký produkt, na nějakou potravinu, ze které jde pára a my tam následně vyjíždíme na požár. Tam jsme vyjeli několikrát. Různé reklamní nosiče dělají hasičům i ostatním složkám integrovaného záchranného systému mnohem více starostí, než by se na první pohled mohlo zdát. Nejčastěji se jedná o billboardy či plakáty připevněné na lampách veřejného osvětlení, které překrývají identifikační čísla. Ta jsou právě důležitá pro určení místa, a to v případě, že účastník nehody nezná lokalitu. Čísla na lampách nám opravdu hodně pomáhají. Je to druhá nejčastější otázka, když se zeptáme osoby, kde se nachází a on řekne, že neví, tak se okamžitě ptáme na lampu. Po celé Praze jsou lampy veřejného osvětlení. Operátoři řeší někdy i velmi úsměvné události, proto je důležité, aby včas rozpoznali závažnou situace. Na tísňovou linku 112 se obrátila žena, která tvrdila, že do ní narazilo auto. Operátor samozřejmě zjistil, okamžitě se ptali, jestli je zraněná, jestli potřebuje záchrannou službu, to žena odmítla, že zraněná není, takže se následně operátor začal vyptávat, co je to za typ vozidla, barvu, registrační značku, samozřejmě také chceme pro policii. A načež ta žena oznámila, že to vozidlo registrační značku nemá, protože se jedná o nákupní vozík ve tvaru autíčka v obchodním centru. Byl případ, kdy někdo nahlašoval osobu, která se drží za lano už asi 2 hodiny, což operátorce teda přišlo trošku podezřelé, že 2 hodiny se osoba udržela. Po příjezdu na místo bylo zjištěno, že se jedná o figurku Santa Clause, který tam visí za to lano. Pražští hasiči častěji než k požárům výjíždějí k technickým zásahům. Jedná se o vyprošťování lidí z automobilů, výtahů či bytů. David Vilček, Televize Praha. Dobrovolní hasiči z Pražský Jiřeb mají novou velkokapacitní cisternu. Na pořízení tohoto zásahového vozidla přispělo jak hlavní město Praha, tak i městská část Praha 17. A vybavení vozu si vybírali sami hasiči. Po dlouhých 16 letech dostali dobrovolní hasiči z Pražských Jiřeb novou automobilovou stříkačku. Nová velkokapacitní cisterna nahradila tu původní po 31 letech služby v Praze. Jako každý starší kousek vykazovalo své poruchy a když byla možná ta obměna, takže my jsme vybírali podvozek a celou tu velkokapacitní cisternu tak, aby odpovídala současným stavům a trendům, který tady v rámci budu říkat, naše okolí jsou. Do vývoje nového vozidla se tedy zapojili i samotní hasiči. Díky tomu má nová T815 také třeba plně automatizovanou převodovou skříň. My jsme šli cestou toho, že už jdeme do plného automatu, aby prostě ten řidič se věnoval skutečně jenom tomu řízení a nemusel se zabývat ještě řazením a neobtěžovalo to při dalších činnostech.
Moderní vůz zafinancoval magistrát hlavního města dotací 7,5 milionu korun. Městská část pak na nákup vozidla poskytla 230 tisíc korun. Hlavní město Praha dává peníze na sbory dobrovolných hasičů, protože cítí, že bez dobrovolných jednotek bychom tu požární bezpečnost hlavního města Prahy určitě nestačili zavládnout. Já jsem velmi ráda, že se podařilo sboru dobrovolných hasičů v Řepích získat takovouto velkokapacitní cisternu. A já bych popřála, aby cisterna co nejdéle sloužila, aby měla co nejméně výjezdu a aby se všichni vždy ve zdraví vrátili zpátky. Nová velkokapacitní cisterna se v Řepích rozhodně nudit nebude. Jen za loňský rok zdejší sbor dobrovolných hasičů zaznamenal kolem 70 výjezdů. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Pokud máte v plánu vyrazit v předvánočním čase na adventní trhy, pozor na kapsáře. Jim totiž začínají pravé žně. Policisté proto všechny varují, aby si na své věci dávali zvýšený pozor. Nejčastější příčinou odcizení předmětů totiž bývá zejména nepozornost majitele. Vánoce jsou za dveřmi a nákupní horečka opět stoupá. Právě během tohoto období mají zloději ty pravé žně. Obchodní centra jsou přeplněná lidmi, rušno je i na vánočních trzích. Rizikovější je také přeprava metrem nebo tramvajemi. Všude tam totiž zloději využívají nepozornosti lidí. Lehce se tak může stát, že z nákupního košíku zmizí kabelka nebo někdo v tramvaji přijde o peněženku. Ti zloději popravdě řečeno nedělají nic jiného, než využívají naší chyb, které se bohužel pravidelně a stále opakuje. Například specifická chyba, kterou každý rok udělá okolo tisícovky mužů, je, že si do pravých nebo levých zadních kapes kalhot ukládají peněženky a mobilních telefony. Mezi další chyby, kterých se lidé dopouštějí, patří například pokládání tašek a kabelek pod stůl nebo přehazování kabátů přes opěrku židlí v kavárnách a restauracích. Stále platí, že u sebe před Vánocemi lidé nosí větší finanční hotovost. Zloději ale nepohrdnou ani platebními kartami. Je pravda, že dneska spousta lidí dělá bezhotovostní platby, ale stále mezi těmi okradenými nebo odcizenými věcmi nacházíme nejčastěji mobilní telefony, ale také velmi často platební karty a osobní doklady. Takže tam pro toho člověka zaprvé je tam velké riziko, že může být použita ta platební karta. Jen za loňský rok evidovali policisté více než 7 000 kapesních krádeží. Nárůst pravidelně zaznamenávají na začátku turistické sezóny a právě před Vánocemi, kdy se jen v Praze během prosince zvýší počet krádeží v řádu stovek případů. Jan Varga, Televize Praha. Silvestr se blíží a složky integrovaného záchranného systému se připravují na rušné dny. Přestože se počet nehod a požárů v posledních letech mírně snižuje, lidé stále podceňují manipulaci se zábavní pyrotechnikou. V některých případech jim pak hrozí i nepříjemné zranění. Nejen během Silvestra, ale i v průběhu vánočních svátků musí pražští hasiči často vyjíždět k požárům, které jsou způsobeny zábavní pyrotechnikou. Nejkritičtější místa jsou hustě zastavěná sídliště. Vlastně ti lidé odpalují tu zábavní pyrotechniku třeba přímo v tom kontejneru nebo prostě v nějaké uzavřené místnosti, nebo to házejí pod osobní auta, nebo to házejí prostě do nějakého hořlavého materiálu, třeba do toho křoví a podobně. Používají to vlastně na sídlištích, kde jsou vlastně kolem nich domy a balkony. Nevhodná či nedbalá manipulace s pyrotechnikou, zvlášť pod vlivem alkoholu, vede také k nepříjemným úrazům. Podle informací ze zdravotnického operačního střediska vyjeli pražští záchranáři od roku 2015 celkem k 38 případům, které byly nějakým způsobem spojeny se zábavní pyrotechnikou. A považujeme toto číslo spíše za takovou špičku ledovce, protože o valné většině drobnějších úrazů se zdravotnická záchranná služba ani nedozví. Jedná se zejména o lehké poranění rukou, případně ty nejzávažnější mohou být poranění očí. Důležité je nepodceňovat kvalitu pyrotechniky, která může být různá. Obecně se doporučují nakupovat v kamenných obchodech a dobře si přečíst návod na použití. Tu kvalitní a schválenou pyrotechniku poznáte, takže je tam český návod. To znamená přečíst si návod a dodržet ho. Většinou v těch návodech jsou takové ty základní rady, nevhazovat to do nějakých nádob třeba s odpadem, nevhazovat to pod osobní auta, nestřílet s tím prostě proti sobě. Pokud se vám z jakéhokoliv důvodu nepodaří pyrotechniku odpálit, je potřeba počkat 15 až 20 minut. Poté ji pro jistotu bezpečně uhasit vodou. David Vilček, Televize Praha. Poslední reportáž dnešního vydání je za námi. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit opět příště na viděnou.